Dobrý den a vítejte v pevnosti Boyard v nové sezóně 2010, která se nese ve znamení inovací. Po 7 týdnů vás budu provázet urputným kláním. Čeká vás 7 týdnů soubojů plných emocí v mýtickém prostředí této pevnosti. Tento rok budeme prožívat zápolení 52 francouzek a francouzů. 13 družstev po 4 dobrovolnicích. Uvidíme ženy a muže různého věku a profese, kteří se rozhodli připravit pevnost o její legendární poklad. Přes 40 tisíc eur. To je částka vyhrazená vítězné čtveřici. Částka je odměnou za kuráž a fortel 4 odvážným, kteří dokáží překonat nástrahy, které jim pevnost postaví do cesty. Uvidíme čtveřici, které se podaří vyřadit z boje všechny soupeře v průběhu klání, které je vždy nadmíru spravedlivé. Emoce, soutěživý duch, fair play a zaručeně větší porce zlaťáků pro ty nejudatnější. 10 000 eur týdně a 40 000 navíc pro absolutní vítěze, šampiony pevnosti Boyard. Brány pevnosti Boyard se otevírají všem na 7 týdnů soubojů a zkoušek. Ať vyhraje ten nejlepší. Prima uvádí pevnost Boyard. Vítejte a dobrý den vám všem. Dobrý den. Dnešní soutěž právě začíná. Konečně budete moci změřit své síly s pevností, což vlastně znamená změřit síly se sebou samými. Postavit se vlastnímu strachu, vlastním pochybám a samozřejmě překročit vlastní meze. Mezi vámi jsou 4 bývalí šampioni z pevnosti Boyard. 4 soutěžící, kteří svého času doslova vyplenili místnost s pokladem. Anne-Marie, Lydia, Alan, Didier. Tyto 4 soupeře se pokusíte v pevnosti porazit. A nebude to jednoduché. Alan, 32 let, v roce 1990. Bylo mu o 20 let méně a měl víc vlasů. Je parašutista a svého času v pevnosti ve všem obstál. A jeho paže jsou stvrzené ocely. I Anne-Marie je bojovnice, věnuje se karate a lyžování. Vyhrála v roce 1991. Pokud jde o Lydii a Didiera, ti také v pevnosti zvítězili, ale hlavně zde našli lásku. A od své účasti v soutěži v roce 1991 jsou manželé. Tito 4 veteráni, jejichž průměrný věk se blíží 50, získali titul prvních šampionů pevnosti Boyard. Pevnost Boyard! Dokáží se udržet na nejvyšším místě tváří v tvář družstvům mnohem mladším? Zkušenost a soutěživost jsou 2 výhody, které mají na své straně. Jsou strašná vedra, jsme bohužel. Jsme tu jako vítězové. Jako šampioni, ne jako vysloužilci. Sejdeme se za chvíli s prvními 2 skupinami vyzivatelů. Přeji vám hodně štěstí. Jen co si ostatní odloží zavazadla, je čas, aby zjistili, s kým budou čelit výzvám pevnosti. 13 družstev po 4 soutěžících, 2 ženy a 2 muži. Průměrný věk kolem 35 let. Každá čtveřice je vyvážená, pokud jde o zástupce mladší a starší generace. Všichni budou očekávat chvíli, kdy poměří své síly s pevností. Jaké jsou první 2 skupiny, které se v pevnosti pustí do zápolení? Kdo se pokusí zaujmout místa šampionů? O tom rozhodne nevinná ručka nejmladší účastnice tohoto klání, 18-leté Céline, při prvním losování na ostrově X. Družstvo číslo 1 bude titanové družstvo. Družstvo číslo 6 bude měděné družstvo. První měděné družstvo. První družstvo v úplně prvním televizním přenosu, to znamená, že budeme vidět hned od začátku. První titanové družstvo. Doufáme, že zvítězíme hned v prvním přenosu a pak proč ne i ve druhém a ve třetím. Když začneme jako první, tím větší šance máme, že dojdeme co nejdál. Los rozhodl takto. Vanessa, Christoph, Geraldine a Augustin jsou titanoví.
François, Alexandra, Toma, Leticia jsou od této chvíle mědění. Je třeba se nalodit. Pevnost čeká. Jedno z těchto dvou družstev bude mít šanci stát se dnes večer novým šampionem pevnosti Boyard. To je fajn, jsem tady hrozně spokojená a šťastná. Příjezd byl opravdu dobrodružný v duchu pevnosti Boyard. Okouzlující. Grandiózní. Najednou se zase cítím jako kluk. Už jsme všichni ve varu, ale cítíme radost, pozitivní energii. Máme obrovskou chuť podstoupit zkoušky v pevnosti. Rozjedeme to. Všichni soutěžící z obou mužstev jsou na startovní čáře. Vystartujeme jako střely a bude to naprosto skvělý. A tady je máme. Moji první soutěžící berou pevnost stečí. Vítejte v pevnosti. Konečně, konečně jste tady. Za okamžik proniknete do útrob této impozantní stavby. Když říkám impozantní, myslím to vážně, protože je snadné se uvnitř ztratit. Ujišťuji vás, že se můžete kdykoliv obrátit na paklíče a klíčníka, kteří vám budou dělat průvodce po celou dobu soutěžení. Předpokládám, že už se nemůžete dočkat. Ano! Ano. Cítím na sobě pohledy, které jsou poněkud vystrašené. Myslím, že nejlepší bude, když se do toho hned pustíme právě tady za hradbami pevnosti. Na této venkovní zdi je zavěšen klíč ve výšce přes 20 metrů. Podívejte se tam nahoru. To odpovídá zhruba 7 patrům. Tento jediný klíč může získat jen jeden ze soutěžících. Každé družstvo si tedy zvolí svého zástupce. Jedná se o váš první souboj. Dám vám pár vteřin na rozmyšlenou. Takže to budete Alexandro a Christophe vy. Výborně, postavte se na místa. Do toho, Alexandro! Výběr Christophe z družstva Titanových není velkým překvapením. Za to volba Alexandry z měděných překvapením je. Není zrovna sportovkyně, ale tahle žena z Bretaně potřebuje někomu něco dokázat. Dělám to hlavně kvůli mému malému synovi. Jemu 5, jmenuje se Nathan a pořad sleduje už 2 roky. Je jeho velkým fanouškem a díky němu jsem dnes tady. Řekl mi, mami, bylo by fajn, kdyby ses tam přihlásila. 3, 2, 1, start! Do toho, Alexandro! Do toho! Na to, že je to pro ní první výstup, v životě si Alexandra nevede špatně. Neohroženě šplhá, ale Christoph je v čele a zdá se, že je na strmé stěně víc doma. Zapři se levou nohou. Ano, do toho, Christophe. Ano, tak, výborně. Máš dobrý už tempo, pokračuj. Už si ve dvou třetinách, ještě kousek. Do toho, les! Ve dvou třetinách výstupu je Alexandra stále mírně pozadu. Zdá se, že zvítězí Christophe. Je to náročný úkol. Člověk musí zapojit skutečně všechny svaly. Je to mnohem složitější, než se může zdát. Je pravda, že jsem několikrát mohl spadnout. Zapotil jsem se. Do toho! Alexandro, chyť se vpravo! Vydrž! Do toho! Ještě kousek a máš to. Na posledních pár metrech si Christophe zachovává malý náskok. Les! Do toho! Ještě kousek! Do toho, Christophe! Do toho, už ho máš! Výborně! Christophovi se podařilo získat klíč opravdu s vypětím všech sil. Dobře. V tomto souboji vyhráli Titanoví. Bravo! Christophe, jsi šampion! Bylo to hrozně těžký. Mám úplně stuhlá předloktí. Byl to extrémně náročný úkol a nebylo vůbec jasné, kdo vyhraje. Byla těsně za mnou. Bylo to napínavé. Štěstí stálo při mě. Bravo! Teď klíč odevzdejte pak klíčovi, prosím. Vedla jsi výborně, Alexandro.
Kristof nám dodal chuť vyhrát. Musíme dokázat to, co on, byl dobrý od samého začátku. Nastavil laťku vysoko, musíme být stejně dobří jako on. Byla to skvělá motivace, je to geniální začátek. Jeden klíč pro Titanové, žádný klíč pro Měděné. Pro obě družstva soutěž už začala, ale vstoupit poprvé do pevnosti je jedinečný okamžik. Konečně jsou tady. Kočky, velké kočky. Všem se splnil dětský sen. Kde je otec Fura? Bude asi ve věži. Předpokládám, že jste po prvním souboji určitě zklamaní. Ale rozhodně neskládejte zbraně, to v žádném případě. Víte, že v pevnosti až do samého konce nikdy není o ničem rozhodnuto. Pokračujeme individuální zkouškou, která je poněkud zvláštní. Říká se jí zkouška na běžícím pásu. V místnosti je běžící pás, vědra plná studené vody. Hezky neuvítanou. A pak je tam samozřejmě a hlavně klíč. Této zkoušce se podrobí jedna osoba. Protože jste v minulém souboji prohráli, ten nebo ta z vás, která vejde do této místnosti, se bez klíče nebude moct vrátit. Kdyby se to náhodou, nedej bože, stalo, kebule dotyčného odvede rovnou jako vězně do podzemí. To tudíž vysvětluje přítomnost této milé osobky vedle mě. Uvažujte strategicky, nechám vás nyní přemýšlet. První úkol pro Měděné družstvo. Chceš jít dovnitř? Zvládneš to? Jo, půjdu tam já. Poslouchám vás. Budu to já. Leticia, cítíte se na to? Ano. Postavte se před dveře, prosím. Pozor, Leticia, hodně štěstí. 3, 2, 1, start. Vylez na běžící pás, vědra jsou nahoře. První věc, kterou má Leticia udělat, je vylézt na běžící pás. Když jsem vešla do místnosti, nevěděla jsem, jakou pozici zaujmout, abych na ten pás vylezla. Takže hned při prvním pokusu jsem sebou praštila. Najdi si svoje tempo. Správně, do toho. Utíkej, utíkej. Do toho, výborně, jen tak dál. Už se schytla. A zpátky. V tempu, pořád v tempu, to je ono. Klíč je na dně skleněného válce na plováku. Je dosažitelný pouze po naplnění válce vodou z věder. Je důležité jí zbytečně moc nevylívat kolem. Výborně, jde ti to dobře. Paráda. Do toho. Přes jezdící pás je natažená guma, která se musí překračovat. Ztratila jsem rovnováhu a nohy se mi tam zaháknuly. Je to v pohodě, začni znova. Přeskoč tu gumu, přeskoč gumu. Nejdřív přeskoč tu gumu. Nohy na druhou stranu. Výborně, běž. Dobře, dostaň se zase do tempa jako před chvílí. Do toho. Pozor na ty nohy. Hlavně dej pozor na tu gumu, všechno je v nohách. Nedařilo se mi sundat ta vědra, byla plná až po okraj. Do toho. Nevěž se na ta vědra. Na hodinách už mnoho času nezbývá, jen pár kapek. A je konec. Pače si zamkni vchod. Právě jste přišli o jednu soutěžící, Leticiu. Nemáte žádný klíč. Navíc máte zajatkyni. Kebule, konej svou povinnost. Myslím, že ji překvapila rychlost jezdícího pásu. Mám dojem, že nás vůbec neslyšela, nebo byla tak zabraná do plnění úkolu a neposlouchala naše rady. Já nevím.
Ne, bylo to trochu složitější, než jsem čekala. A navíc jsem byla pod tlakem, protože jsem věděla, že musím získat klíč, jinak přijde Kebule a půjdu do vězení. Leticia je první zajatkyní slavného vězení, které spravuje Kebule. Každé družstvo má jednu celu a je snazší dostat se dovnitř než ven. Titanoví, mědění prohráli. V následujícím úkolu tedy máte možnost zvýšit váš náskok. Zatím máte jeden klíč a vaše družstvo je stále kompletní. Vaši soupeři nemají žádný klíč a navíc jednoho člena ve vězení Leticiu. Tahle zkouška je obzvlášť tvrdá. Místnost se nazývá mučírna. To znamená, že to chce obratného jedince, protože všechno bude záležet na rukách a na nohách. Bude to chtít také trochu trpělivosti a pořádný dech. Nevím, kdo z vás čtyř bude nejkompetentnější k tomu, aby si z mučírny odnesl klíč. To záleží na vás. Když mají osílu, pro titanové družstvo. Já tam klidně půjdu. Zkus to, uvidíme, o co půjde. Měl bych tam jít já, jde o sílu v nohách. Je tam od každého něco. Já už mám za sebou šplh. Klidně tam půjdu já. Už je čas? Geraldine, je to na vás. Výborně. Pozor. 3, 2, 1, start. Slyšíte mě? Vidíš klíč? Je tam nahoře. Ano, vidíš ho, super. Levo nahoře? Jdi po vytyčené trase. Ano. Pokus se nějak dostat až ke klíči. Místnost zvaná Mučírna vděčí za své jméno řadě různých zavěšených nářadí, která tvoří trasu vedoucí ke klíči. Je třeba se dostat ke klíči bez toho, aby se soutěžící dotkl země. Do toho! To nejde! Zkus to znova, to nevadí. Výborně! Takhle se tam nedostanu. Do toho, do toho! Dokážeš to, Geraldine? Soustřed se a pak už to půjde. Dostat se k hrazdě není možné. Do toho, do toho! Ne, pokračuj! Je moc daleko! Zkus si pomoct nohama. Můžeš se zahaknout nohama? To nejde! Nezapomeňte, že Geraldine toho může kdykoliv nechat, ale hlavně se musí vrátit, než jí vyprší čas na hodinách. Jinak půjde do vězení. Zkus to ještě jednou a když to nepůjde, vrať se. Poslední pokus. Ne, vrať se. To není možný. Stejně bys to nestihla. Ta hrazda byla lepší, hrozně že zvrátila. Nešlo to. Je to náročné na fyzičku. Že je to fyzicky náročné, je slabý výraz. Je to jednoduše vražedné. Z titanového družstva nebyla Geraldine pro takovou zkoušku ta pravá. Ale když si Geraldine vezme něco do hlavy... Jsem bojovnice, tak jdu do toho. Jdu do všeho po hlavě. Je šéfka podniku, má 3 děti. Je aktivní a dynamická. Nestrácí čas pochybováním o sobě samé. Někdy si říkám, že jsem si to měla rozmyslet předem a že jsem se do něčeho neměla hrnout střemhlav. Ale tak je to vždycky. Dělám všechno, na co mám chuť. Nevynechám žádnou příležitost a někdy to není na místě. A tentokrát to na místě nebylo. Ale titanoví se na ní nezlobí. To bylo hrozně obtížné. Úkol pro Spidermana. Ale to nic, to nevadí. Jde se dál, máme náskok o jeden klíč. Oni mají jednoho člověka ve vězení, my ne. Jsme pořád 4. Důležité bylo, že se zvrátila včas. Jsme všichni. Máme víc síly. Pojďme. Je mi opravdu líto, že mučírna byla pro Geraldine tak náročná. Dobrá, je tu druhý souboj této soutěže. Půjde o poněkud zvláštní duel, protože se bude odehrávat tam nahoře. Ve výšinách obývaných otcem Furou. Princip spočívá v tom, že první ze soutěžících, který správně odpoví na hádanku, získává klíč pro své družstvo. Kdo se setká s otcem Furou? Vyberte si mezi sebou. Augustin za titanové a za měděné. Bude to François. François zaměděné, 2 muži proti otci Furovi. Teď uvidíme, pánové, jaké jsou vaše intelektuální schopnosti.
Následujte Pačesa. Nedočkavě vyhlížím návštěvu po těch dlouhých měsících samoty. Fajn, nejdříve se podíváme na hádanku. Představuje způsob grafického znázornění. Hodí se při posezení? A jednou za rok je slavnostním pohoštěním. To se rozumí, že správná odpověď je... Slyším hluk, už přicházejí. Připravme se. Slyším svižný krok, vidím bystré oko. Ale dech se vám poněkud krátí. Pospěšte, mladíci, pospěšte. Postavte se tam, tak, ajajaj. Nejdřív vám připomenu pravidla. Položím vám hádanku. Když si budete myslet, že znáte správnou odpověď, zazvoníte na zvoneček. Ale pozor, bude-li odpověď špatná, na řadě bude druhý z vás. Je to jasné? Soustředíte se? Tady je má hádanka. Představuje způsob grafického znázornění. Hodí se při posezení. Ano? Polštář? François, říkal jste polštář? Šanci má protistrana. Jednou v roce je slavnostním pohoštěním. Koláč? Co? Koláč? Co si o tom myslíte, François? Ano. Je to koláč, skutečně je to koláč. Koláč slouží například jako měřítko mediální sledovanosti, to určitě dobře znáte. Koláč zpříjemňuje rodinné posezení a jistě znáte koláč Tří králový, který se krájí každý rok na oslavu svátku Tří králů. Poslyšte, klíč je váš. Děkuji, otče Fura. V tuto chvíli je zlé, že máme Letisiu ve vězení. Byli jsme o jeden klíč pozadu a tak jsem u otce Fury zariskoval. Vzal jsem na sebe riziko, že odpovím o chvilku dřív než Augustin. Věděl jsem, že Augustin je na hádanky dobrý, ale riskovat jsem rozhodně musel, šlo o hodně. Aspoň jsem se pokusil situaci nějak zvrátit a porazit ho, tak jsem prostě trochu zariskoval. Vždycky to nevyjde, ale to už je bohužel princip souboje. Důležité je získat pro družstvo klíče. Zatím nemáme nikoho ve vězení, což je důležité. To nám umožňuje, abychom byli odvážnější, dynamičtější. Pokusíme se zůstat dynamičtí a motivovaní, abychom dosáhli našeho cíle a připravili tak pevnost o všechny zlaťáky. Kebule je zde opět s námi při další individuální zkoušce. To znamená, že v případě, že půjde do vězení osoba, která vejde do této místnosti, Letícia bude volná. Přihlédněte k tomu, až budete vybírat osobu, která se posléze bude věnovat tkalcovskému řemeslu. Tkalcovské řemeslo je zkouška, která nevyžaduje žádnou zvláštní sílu, ale za to zručnost a pružnost. O kom se domníváte, že má největší šanci na to, aby vám přinesl klíč? Hodil by se vám, abyste trochu snížili náskok titanových. Výběr je na vás. Druhý úkol pro měděné družstvo. Půjdu tam já. Toma. Udatný Toma se bude věnovat řemeslu tkalce. Pozor. 3, 2, 1, start. Zpočátku, když jsem vešel do místnosti sám, byl jsem trochu dezorientovaný. Nevěděl jsem, co mám dělat, cítil jsem se ztracený. Viděl jsem klíč a jen jsem tušil, jak se k němu mám dostat. Za hlavu, polož si tyč na ramena. Nemusíš jít rychle, nezapleť se do provázku. Nejdi příliš rychle a dívej se, kam dáváš nohy. Opatrně. Na ruce vůbec nemysli. Výborně. Když Toma naplní váhu zraním, spustí se mechanismus, který nadzvedne a zpřístupní klíč. Jde ti to dobře. To je ono. Výborně, skvělý. Naber zrní. Nemůžeš to vědro obrátit? Obrať ho. Nemůžeš nabírat z druhé strany?
Na to, aby získal klíč, je potřeba 4 nebo 6 věder zrní. Záleží na tom, jak vrchovatě budou naplněná. Už raději běž. To už stačí, další přineseš pak, už běž. Do toho. Našlapuj opatrně, nemusíš spěchat, opatrně. Skvěle. Dobře. Výborně. Vedeš si dobře, je to dobrý. Nevysyp to vedle, všechno se počítá. Do toho, sypej. Jo, dobrý. Do toho. Opatrně. Moc dobře. A teď rychle i druhé vědro. Máš dobrý tempo, to není špatný. Ještě jednou tam a zpátky. Do toho, Tomasi. Nestrať rovnováhu. Skvělý. Dávej bacha, kam dáváš nohy. Skvěle. Naber zrní jako předtím. Ještě jednou. Buď klidný, dokážeš to. Výborně, moc dobře. Do toho, rychle. Nabírej rychle, dobře. To je ono, super. Do toho, Tomasi. Do toho, běž už, běž, běž. Rychleji. Výborně. Výborně. Do toho rychle. Dobrý, jako před chvílí, správný pohyb. Do toho super, Tomasi. Honem, honem. Výborně, rychle ven, vrať se. Rychle, rychle. Pojď ven. Pojď. Ano, ano. Je to tady. Čas bohužel vypršel. Toma teď bohužel bude muset odejít do žaláře pevnosti. Za to se ale setkáte s Leticiou. Kebule, do toho. Každopádně si vedl moc dobře, protože upřímně řečeno má docela tenké nohy a tak se mezi těmi provázky pohyboval velmi dobře a velmi rychle. Zpočátku ta dvě vědra nebyla úplně plná a to byla chyba. Musel jít cestu navíc a tím přišel o čas. Kdyby šel hned na poprvé s plnými vědry, tak by to podle mě zvládl. Na začátku jsem si nevšiml, že nemám vědra plná. Plné bylo jen jedno. Vydal jsem se na cestu, pokoušel jsem se být co nejrychlejší, ale nakonec mi chyběla jen trocha času, abych to dokázal. Ale nestrácíme elán. Já vím, že se nám začne dařit v dalších disciplínách a tak si nedělám starosti. Probíhá výměna zajatců. Ztrátou Tomasem mědění přicházejí o nejmladšího člena družstva, ale získávají zpátky Leticiu, sportovkyni, která družstvu prokáže velkou službu. Nacházíme se na místě, které je na mou věru pro naši pevnost pověstné. Ano, před chvílí jsem vám za hradbami pevnosti říkal, jak strašně jsem rád, že vás mohu přivítat v nové sezóně. A je mou milou povinností vás provést rovněž jednou z opravdu mýtických místností pevnosti Boyard. Budeme potřebovat jednoho soutěžícího nebo soutěžící, která podstoupí zkoušku chladnokrevnosti. Chladná krev totiž koluje i v žilách živočichů, kteří se nacházejí právě za touto zdí. Kdo z vás se tedy propůjčí k této zkoušce? Mějte na paměti jednu důležitou věc, a to, že se jedná o živé tvory a já vás žádám, abyste je plně respektovali. Kdyby došlo k jakémukoliv násilí vůči těmto tvorům, byl bych nucen zkoušku okamžitě zrušit a byli byste potrestáni tím, že byste nezískali klíč, který je ve hře. Teď si zvolte zástupce. Druhý úkol pro titanové družstvo. Já myslím, že štíři. Cítíš se na to? Ale ano, za nic, ale neručím. Možná přinesu klíč i s pavoukem. Tak co, chceš tam jít? Proč ne? Augustin se na to cítí. Augustine, připomínám vám, že je třeba najít kód. Ten kód umožní ostatním z družstva, kteří zůstali venku, aby získali klíč. 3, 2, 1. Do toho, Augustine, najdi kód. On to chtěl, pořád říkal, že chce dělat úkol se zvířaty. Takže i přesto, že byl u otce Fury, řekli jsme mu, ať na ta zvířata jde on. Jsou všude. Do toho. Nemusíš spěchat. Mají větší strach než ty, Augustine. Víš, kde je klíč? Viděl jsi, kde je klíč? Augustine, podívej se jim na nožičky. Do toho. Nechce se nechat chytit. Vezmi ho do prstů. Uchop jeho tělíčko jemně mezi prsty. Něco tady má. Výborně. Máš ho? Počkat, už něco mám. Jo. 3, 5, tečka, tečka.
Určitě se nikdy předtím žádného pavouka ani nedotkl, to je jisté, ale dokázal si s ním úžasně poradit. A měl štěstí, protože hned natrefil na pavouka, který měl papírek. Štíři! Chyť ho za ocas! Tenhle něco má. Otoč ho, drž ho za žihadlo. Polož na něj ruku, aby nemohl utéct a opatrně ho otoč. Co čas? Jsi na tom dobře. Au, on mě chce bodnout. Do toho. 3 a 5, budu to jsou první dvě čísla. Budu stát u zámku, až nám nadiktuje další číslo. Opatrně ho otoč. Nemůžu to z něj dostat. Vezmi ho za žihadlo a opatrně ho otoč. Já ho za žihadlo držím. Do toho, neboj se, otoč ho. Nechce si to nechat sundat. Nespěchej, nespěchej, zaspívej mu. Máš ještě půlku času. Dělej, zpívej. Nazdar, kámo. Nech mě, ať ti to sundám. Nech mě, ať ti to sundám. Klepítko s klepetem, plavili se světem. Klepítko spadlo do vody, já jsem zůstal na lodi. Konečně to mám. 3, 5, 3, 5, 4, 7. 3, 5, 4, 7, pojď ven! Zatáhni za něj! Byl jsi úžasnej! Líbila se ti ta zvířátka, co? Jednoho jsem ti přinesl. To musel být zážitek, co? To je skvělý, musíme takhle pokračovat dál. Jsme gladiátoři. Gladiátor, srdce je zvon! Právě k nám přicházejí titanoví celý rozjazení a mají proč. Získali další klíč. Pak klíči? 3 klíče pro titanové. Klíčníku? 0 klíčů pro měděné. Nyní zaujměte pozici nejdřív pánové. François a Christophe. Před vámi je třetí souboj. Štafeta ve třmenech je soubojem o další klíč. Christophe, jste připraveni? Ano. François? Ano. 3, 2, 1, start. Christophe a François se musí posouvat od háku k háku po kovovém trámu pomocí zavěšených třmenů. Cílem je toto oválné pouzdro, které je třeba dopravit na start. Výborně, jde na to dobře. To je ono. Výborně, jen tak dál, geniální, super. Ano, pokračuj. Jde mu to skvěle. Přenes váhu na pravou nohu. Výborně, a znova. V tomto souboji družstva příliš neriskují. Nejdelší trasu tu první zvěřili nejsilnějším mužům z jejich družstev. Za titanové bojuje Christophe a za měděné François. Je pravda, že je to fyzicky velmi náročný úkol. Dostávají zabrat paže, dostávají zabrat břišní svaly, bedra. Myslím, že pracuje téměř celé tělo. Fyzičku má François výbornou. Měří 1,85 m a váží 80 kg. Nemá moc slabých stránek. Mou slabou stránkou by mohl být chybějící smysl pro soutěživost. Nevidím v tom žádný smysl. Můj cíl je vždycky vydržet až do konce a udělat všechno, všechno pro to, abych vyhrál. Hlavně si pak nechci cokoliv vyčítat, třeba, že jsem ze sebe v danou chvíli nevydal všechno. No a říkat si, že jsem se mohl víc snažit, tak to ne. Dám do toho naprosto všechno. Nejsem tady, abych si jen zatrénoval. Dám do toho všechno. Výborně! Do toho, Christophe, výborně! Ano, skvělý, pokračuj! Skvěle! Ještě jen tak dál! Výborně! Drž si odstup, dobře? François z družstva měděných získal slušný náskok. Teď musí odemknout pouzdro a posunout ho k další zarážce. Alexandra ho pak musí odblokovat. Další úkol pro obě družstva je v tom, že každé pouzdro je blokováno zarážkami, které je třeba odšroubovat pomocí zvláštního nástroje. Není to snadné, protože je třeba udržet rovnováhu. Do toho, výborně! Do toho, Kristofe!
Kristofe! Předejte štafetu. Alexandra z Měděných přebírá štafetu, zatímco Kristof z Titanových teprve odblokoval pouzdro. Výborně, Alexandro. Bylo to dost fyzicky náročné, protože se velmi těžko držela rovnováha. Jakmile odháknete třmen, stane se, že padáte dozadu, takže nebylo snadné znovu se posunout směrem dopředu váhou celého těla. Pozor, Titanoví Mědění mají velký náskok. Běž se připravit. François se ujal řízení družstva Měděných. Alexandře se daří udržet náskok, který François získal. Pouzdro už má na dosah ruky. Kolik máme času? Vanessa z Titanových je ještě dost daleko. Tenhle? Ne, ten ne. Do toho pořád stejnou metodou, no tak. Jsi u cíle, odblokuj pouzdro. Posuň ho pořádně až na doraz. To je ono. Díky Alexandře mají Mědění pouzdro již v půlce trasy. Leticia má před sebou jen pár háků. Nemělo by to pro ní být nijak těžké. Leticia je zdatná sportovkyně. Závodila jsem v atletice za jeden klub a pak taky na gymnáziu. Ale to už je 10 let. Teď se omezuju jen na běh a na trek. Byla jsem přebornice Francie, to jen pro doplnění. Ale to už je dávno. Nebyla jsem špatná. Byla jsem dost dobrá. Mám postavu, která mi v atletice hodně pomohla. Navíc si myslím, že je to opravdu jeden z nejkrásnějších sportů. Ale pokud jde o třmeny zavěšené na hácích, Leticia je poněkud rozpačitá. Do toho, najdi si nejbližší hák. Okej, jdu na to. Vanessa trochu dotáhla náskok Titanových a už posílá pouzdro po dráze. Přenes váhu napravo, zhoupni se a vysuň levou skvělý, nohu. Skvělý, výborně. Rychle. Dobře. Jdi trochu blíž. Rychle, rychle. To je dobrý, slez a pojď zpátky. Teď vyhákni jeden třmen, správně. Výborně. Pozor, Mědění. Titanoví dotahují váš náskok. Skvěle. To je ono, už jsi u něj. Do toho, Augusténe, výborně. Nerozhlížej se. Leticia rozhodně není ve své kůži. Nedostala se do tempa, zatímco na straně Titanových Augustén rychle postupuje. Do toho, do toho. Ještě jeden, pokračuj. Do toho, dokážeš to. Honem ten klíč, rychle. Zasuň ho. Výborně, Augusténe. Už jsme je skoro dohonili. V tuto chvíli jste na tom stejně. Do toho jsme na tom dobře. Už si tam měli jsme slušný náskok. Viděla jsem je, slyšela jsem, co říkají. Když jsem se dostala k pouzdru, nevěděla jsem, co dál. Nevěděla jsem, kam mám vložit klíček, který jsem měla kolem krku. Připadala jsem si hloupě. Alexandra mi říkala, že mám kousek poodstoupit, ale to už bylo pozdě. Potřebovala jsem odblokovat a posunout pouzdro, ale nenašla jsem tu dírku, kterou jsem od začátku hledala. A tak se náš náskok rozplynul. Augustin využil Alexandři na zmatku a dostal družstvo Titanových do vedení. Titanoví se dostávají do vedení. To je ono! Sundej je z háku! Sundej si ho z krku! Sundej si ho z krku! Leticia se zasekla, nedaří se jí odblokovat pouzdro. Mezitím Geraldine zdolává poslední úsek trasy Titanových. Do toho, Geraldine! Do toho, jsi dobrá! Je to dobrý, pokračuj dál! Do toho, Geraldine! Natáhni ruku! Rychle. Výborně, Geraldine! Už si tam šroubuj! Pospěš si! Zavěž ho na hák přímo před sebou! Výborně, do toho! Odšroubuj ho! Proti směru hodinových ručiček! Nedokážu to! François je zoufalý. Leticina neschopnost poradit si s uzávěrem zničila naději Měděných vyhrát tuto štafetu. Obráceně.
Letícia asi ještě nechce vzdát. Zasuň klíč, bude to chvíli trvat, než to odšroubuješ. Moc se mi to nedaří. Šroubuj, pokračuj. Dobře. Nepovoluj, Geraldine. Dej do toho všechno. Teď zatáhni. Tvé děti se na tebe dívají. Pokračuj. Až na doraz. Strž do toho, strž do toho. Ještě, až na doraz. Do toho, strč do něj pořádně. Rychle, rychle, přines tyče. Dobrý, můžeš slézt. Rychle, ten kód. Titanoví už mají kód, který jim umožní získat klíč. 1925. Ale François se nevzdává. Jeden nikdy neví. Augustin se může při zadávání číselného kódu splést. Nevzdala si to, dala si do toho všechno. Bravo. Dobojováno. V tomto třetím souboji zvítězilo mužstvo Titanových. Geraldine je superstar. Ať žije Geraldine. Sláva. Dobrá, přátelé, dovolte mi, abych na konci tohoto třetího duelu pogratuloval ze všeho nejdřív družstvu Titanových. Zpočátku jste měli opravdu veliké zpoždění, ale pak se vám podařilo naštěstí vše dohnat a získat klíč. Mědění měli na začátku skutečně slušný náskok. Pak jste ale bohužel v jednu chvíli ztratili ohromnou spoustu času, když Leticia nedokázala odblokovat pouzdro. V tuto chvíli je tedy ve vedení družstvo Titanových, které má celkem 4 klíče. Mědění stále nemají žádný klíč. Vzhledem k tomu, že máte navíc jednoho zajatce ve vězení pevnosti a že by vám následující zkoušky neumožnili dotáhnout skóre, budete bohužel muset pevnost opustit. Děkuji měděným, že jste tu s námi byli. Každopádně bravo, byli jste dobrými soupeři. Bohužel štěstí nestálo na vaší straně. Leticia, François, Alexandra a Toma narazili na silnějšího soupeře. To je nesporné. Draze platí za několik strategických chyb. Alexandra nebyla i přes svou odvahu nejvhodnější volbou pro výstup na strmou stěnu pevnosti. Tomáš si zapomněl doplnit zrní do jednoho z věder. Pár vteřin nepozornosti ho uvrhlo do vězení a neumožnilo mu dál pomáhat svému družstvu. François se u otce Fury poněkud unáhlil. Šanci má protistrana. Pokud jde o Leticiu, ta měla v pevnosti Boyard svůj smolný den. Své udělala nepochybně nesoustředěnost, stres, panika. Měla na to, aby dokázala víc. Zodpovědnost za neúspěch měděných leží z velké části na jejich bedrech. Ale jak říká François? Raději prohra v pevnosti Boyard, než výhra v kartách doma. Samozřejmě jsou prohry, které jsou palčivější než jiné, a takovou je i prohra v pevnosti Boyard. Bohužel. Mědění se tedy vrací na ostrov X. Takový je zákon konkurenčního boje. Vrací se z pevnosti s prázdnou. Vítězové tohoto kola však ještě zdaleka nebudou mít na ružích usláno. To nejtěžší je ještě čeká, a to hned. Sesadit šampiony z trůnu, ty slavné starší kolegy, veterány, kteří na pevnost zavítali v prvních ročnících. Augustin nebyl na světě, když Alan vítězil v nejobtížnějších zkouškách. Vanese bylo sotva 5, když Lydie sklízela vavříny. Silnou stránkou Titanových je především týmový duch. Gladiator! Jejich semknutost kolem přirozeného lídra Kristofa, vřelého Baska, je neuvěřitelná. Ale bude to stačit na motivované a vytrénované veterány? Pevnost Boyard! Všichni čtyři bojovníci, čtyři šampioni se již vylodili v pevnosti. Jsou připraveni po 20 letech zvednout hozenou rukavici a udržet se na vrcholu. Milí šampioni, musím vám hned sdělit, že budete mít co dočinění s neobyčejně zdatnými soutěžícími. Podařilo se jim získat 4 klíče téměř v zápětí po sobě. Po cestě měli jen jeden malý zádrhel, navíc nijak důležitý, protože neměli žádného zajatce. Mohu tedy požádat Felindru, aby uvolnila poklad. Felindro, otoč hlavou tygra!
Vodopád zlaťáků dopadl na dno klece. Ale vy na něj ještě nemáte nárok. Zaprvé, jak jste slyšeli, tygři jsou stále tam a bdí nad zlaťáky. A pak hlavně proto, že nemáte klíčové slovo. Abyste ho získali, musíte vybojovat indicie. Proto vám nabídnu první duel. Poněkud zvláštní duel. Naši veteráni ho zažijí vůbec poprvé. Jedná se totiž o duel, a podívejte se přímo naproti vám, ve věži s otcem Furou, který se na tuto příležitost pečlivě připravil. Kdo se z každého družstva vydá do věže? Půjdeš tam, dobře. Alan proti Augusténovi. Kdo z nich najde odpověď na hádanku otce Fury, hned uvidíme. Pánové, prosím, následujte klíčníka. Fajn, fajn, fajn. Tak co, mám dát tuhle? Nebo tuhle? Ach, ačkoliv... Ne. Kdo moc vybírá, přebere, takže to bude tahleta. Může být z hedvábí. Nebo z čokolády. Dokonalý čtverhran je rovněž skvělou kombinací v pokru. Co je to? Já to zapomněl. Indicie. Dobře. Mládeži, zaujměte místa. A vy už jste tady. Vám se moje hádanky zalíbily, Augusténe? Ano. Ano? Chyběl jste mi, otče Fura. Vy pravidla jistě znáte, ale já je zopakuji pro vašeho přítele Alana. Vlastně přítele ne, soupeře. Jakmile budete myslet, že znáte správnou odpověď, zazvoníte na zvoneček. A když odpověď nebude správná, přijde na řadu protistrana. Tak do toho. Dobře, poslouchejte. Tady je má hádanka. Může být z hedvábí. Nebo z čokolády. Dokonalý čtverhran? A Augusten byl rychlejší, nuže? Čtverec? Čtverec, no jo. Abyste chtěl také říct čtverec? Uhodl jsem to, ale... Ano, je to čtverec. Čtverec z hedvábí, to je kus látky čtvercové formy, který se nosí přeložený na půl jako šátek. Čtvereček čokolády je kousek z čokoládové tabulky. Čtverec je čtverhran, který má všechny strany stejné a všechny úhly pravé. A v pokoru mít čtveřici znamená mít čtyři karty o stejné hodnotě. Ano, a poslyšte, vy nedosahujete stejných hodnot, hlavně pokud jde o rychlost. Tady máte, Augusténe, už jste se u mě dvakrát trfil do černého, tak běžte a jen směle do toho. Podle mě to bylo jasné jako facka. Tady šlo opravdu o vteřinu. Zazvonili jsme oba téměř ve stejný okamžik. Jednoduše jsem měl za soupeře mladíka, který měl rychlejší reflex než já. Ale hádanku jsme uhodli oba. Začali jsme dobře. Bravo, Augusténe. První indicie tedy náleží družstvu Titanových. Šampioni zatím nezískali nic. Podle nového pravidla této sezóny má vítěz v druhé části klání vybrat ze dvou zkoušek. První z nich se podobá piškvorkám, ale piškvorkám, které se hrají až u stropu. K ní jsou potřeba tři soutěžící. Druhá je rotující válec, což je zkouška, v níž hraje hlavní roli otáčející se válec. Na ní je třeba jediný soutěžící, který dostane pořádně zabrat. Vyberte někoho. Raději jako družstvo. Budeme pokračovat jako družstvo. Rád bych slyšel odpověď. Piškvorky. Zvolili jste piškvorky. Hned zjistíme, jestli se Titanovým jejich strategie vyplatila, nebo zda naopak přinese výhodu vám. Následujte klíčníka, který vás připraví na vaši individuální zkoušku. Titanoví si zvolili kolektivní zkoušku, chtějí si zachovat kolektivního ducha. Myslím, že dohromady tvoříme dobré družstvo. Chceme opravdu držet spolu. Nechceme se rozdělit. Už víme, co od sebe můžeme očekávat po stránce fyzické a mentální. Dobře se známe, každý má své místo v týmu a když jsme pohromadě, dokážeme ze sebe vydat to nejlepší, protože nám to dává sílu, touhu vyhrát. Tento úkol je pro Vanessu příležitost, aby prokázala své sportovní kvality. Měří 1,78 m a je sportovně založená. Je vojenská zdravotní sestra, která ví, jaký je smysl pro kolektiv důležitý. Mě v pevnosti zaujaly v první řadě sportovní disciplíny.
a pak všechno ostatní kolem. Chtěla bych vyhrát nejen kvůli sobě, i pro naše družstvo a také kvůli mojí rodině, aby na mě mohla být hrdá. Potřebuju 3 soutěžící. Kdo půjde dovnitř? První úkol pro Titanové družstvo. Vy 3 a Augustin zůstane venku. Výborně. Pak klíči, buď tak laskav. 3, 2, 1. Hodně štěstí. Geraldine, Kristof a Vanessa musí rozsvítit číselnou řadu na obřích piškvorkách u stropu místnosti. Existuje jen jediná možná kombinace. Nejdřív je třeba najít jedno správné políčko. Nejde mi to! Aby se světlo rozsvítilo, je třeba stisknout červený spínač umístěný vedle políčka. A Kristof vyšplhá jako poslední. Problém je v tom, že políčka piškvorek jsou ve výšce bezmála 4 metrů. Musí se rozsvítit všechna 3 čísla najednou. Kristofe, musíš taky vyšplhat. Myslela jsem, že ty železné tyče nebudou tak vysoké. Že deska, na kterou bude třeba dosáhnout, nebude tak vysoko a že bude jednodušší se k ní dostat. A že budeme potřebovat Kristofa, aby nám pomohl vyšplhat. Vylez jako poslední. Augustinovy instrukce jim nepomáhaly. Stiskněte všechny 3 současně. Stiskněte všechna 3 tlačítka současně. Špatně. Lezu dolů. Musíme vylézt všichni 3 najednou. Pomoz nám a my na tebe počkáme. Drž se patama. Šplhej, Geraldine. Správná strategie je najít nejdřív výchozí bod a až potom další čísla tvořící řadu. Stiskněte tlačítka. Držte je stisknutá. Už se neudržím. Nic. Nerozsvěcí se. Nevadí, zkuste jiná. Tady to byla 9. Rychle, šplhejte, holky. Pomusím, Kristofe. Do toho, šplhej. Připrav se, Geraldin. Cože? Začni se připravovat, Kristof ti pomůže. Do toho, les. Rychle, Kristofe. Už nemůžu. Už nemůžu. Stiskněte. Nemůžu. Sedmička svítí. Vraťte se, vraťte se. To nevadí. Sakra. Nenašli jsme řadu. Ty jsi vyšplhal úplně sám a hrozně rychle, zatímco my jsme se drželi nahoře a pak už to nešlo. Mohli jsme to jednou dvakrát zkusit znova, ale už nezbýval čas. Tady šlo o rychlost. Pokud jde o družstvo šampionů, vypadají velmi sportovně. Myslím, že pro ně by piškvorky byla úplná hračka. Ukázalo se, že jsme asi zvolili špatnou taktiku. Titanoví si vybrali piškvorky a prohráli. To znamená, že mají stále jen jednu indicii, zatímco vy žádnou. Ale můžete snadno vyrovnat skóre v následujícím úkolu, který na vás zbyl. Vzhledem k tomu, že zatím prohráváte, nezapomeňte, a Kebule nám to svou přítomností připomíná, že když se vám nepodaří získat indicii, skončí ten či ta z vás, která vstoupí do místnosti, jako zajatec. První úkol pro šampiony. Což by vás samozřejmě znevýhodnilo v následujících disciplínách. Vy se teď musíte rozhodnout, kdo z vás se podrobí úkolu v rotujícím válci. Je to úkol, který vyžaduje zručnost, ale také sílu a organizační schopnost. Kdo z vás je dobrý metodik? Kdo je dost zdatný? Rozhodněte se. Kdo to bude? Anne-Marie, pozor. Nemáte jinou možnost, než získat indicii. Do toho, Anne-Marie. Odstartováno. Anne-Marie velmi rychle pochopila princip svého úkolu. Musí tlačit klíč směrem ven pomocí dřevěných palet, které padají na zem na druhé straně rotujícího válce. Při každé cestě zpět si lze odnést 2 až 3 paletky. Jejich počet musí každý soutěžící zvážit podle sebe. Do toho, prohlédni si je. Někdy jsou tam čepy, které je mohou zablokovat. Vede si dobře. Do toho! Drží si dobré tempo.
Už to budeš mít? Má klíč nebo ne? Výborně, Anne-Marie, výborně! Super, Anne-Marie! Tisíc obrátek za minutu. To bylo přímo pekelné. Bylo to opravdu fyzicky velmi náročné, protože abyste se rychle dostali ven, musíte se otáčet proti směru pohybu toho válce. Vyvíjet protiakci. Ustavičně to s vámi hází, takže jsem vždycky na druhém konci vypadla napřed ramenem, hýžděmi, hlavou, zkrátka v kotrmelcích. Šampioni s klíčníkem už míří za námi a já vidím, že klíčník címa... Indici. Skóre mezi družství je tedy vyrovnané. Vydrží ale tento vyrovnaný výsledek? Ne, každopádně je přirozené, že takový výsledek nevydrží, protože máme před sebou druhý duel. Kladka. Je potřeba někoho, kdo je schopný ovládnout strach z výšky, kdo současně umí dobře plavat, aby získal kód a zajistil tak pro družstvo vítěznou indici. Kdo se k tomu podle vás bude nejlépe hodit? Přemýšlejte. U šampionů přemýšlení dlouho netrvalo, zdá se, že pro ně je nejlepší volbou Didier. A co družstvo titanových? Budu to já. Vanessa. K vodě mám dobrý vztah, ve vodě se cítím jako ryba. Takže s tím nemám problém. Výborně, uvidíme vás v plné síle, běžte se připravit. Duel má dvě fáze. Nejprve sjezd do vody na kladce, pak plavání a ponor pro klíč. Poté je třeba se dostat ke kódu zavěšenému nad plošinou. Čas nemáte nijak omezený, ale vyhrává samozřejmě ten, kdo bude rychlejší. Připraveni? 3, 2, 1. Start! Do toho, Vanessa! Do toho, Didiere! Pokrč nohy, pokrč nohy! Už plave. Didier je dobrý plavec. Vanessa a Didier jsou oba výborní plavci. Bezchybným kraulem se oba dostávají k bojce. U bojky se Didier dostává lehce do vedení. Problém s brýlemi zdrží Vanessu. Didier získává náskok. Didier je na plošině jako první, ale Vanessa ho znovu dohání a dokonce se jí podaří otevřít skříňku s kódem dřív než jejímu soupeři. Didier pohrdne megafonem a tomu umožní zakřičet svůj kód o vteřinu dřív než Vanessa. Teď vše záleží na obratnosti. Probíhá duel mezi Anne-Marie a Augustinem o to, kdo dřív odemkne zámek. 5, 3, 1, 2. Aby si správnost kódu pojistili, Alan a Didier po vojensku komunikují morzovkou. Zatáhni, rychle! Máme to, dobrý, máme to! Bravo, Didiere! Bravo, Didiere! Dvě indicie pro šampiony, jedna pro titanové. Šampioni se dostávají do vedení.
Na holku bojovala opravdu statečně. Myslím, že soupeři vůbec nejsou špatní, jsou to sportovci. Právě jim náleží titul šampionů. Plaval jsem kdysi závodně, takže jsem si byl jistý tím, že s plaváním nebudu mít rozhodně žádný problém a ani s potápěním pro klíč u bojky. Vyhráli jen o chlup, takže já jsem upřímně hrdý na Vanesu. Ještě víc to stmelilo naše družstvo. Pro mě to je stejné, jako kdyby vyhrála. Tady je máme. Družstvo titanových i šampionů. Zatím jste z každého družstva tři. Vaši plavci se k vám za malou chvíli samozřejmě přidají. Znamená to tedy, že máme na straně titanových jednu indicii a na straně šampionů dvě indicie. Šampioni mají lehký náskok. Bravo oběma plavcům. Co se bude dít dál? Podle pravidel, jak všichni víte, nyní vybírají šampioni. Můžete si vybrat ze dvou individuálních zkoušek. První je pátrací hlava. Nebo něco fyzicky náročnějšího, což je ruční šlapadlo. Je na vás, pro co se rozhodnete, s ohledem na vaše schopnosti a hlavně na vaše soupeře. Přemýšlejte. Druhý úkol pro šampiony. Nevadí ti? Nevadí. Takže? Pátrací hlava. To znamená, že šlapadlo zbývá na vás. Neskrývejte svou radost. Následujte pak klíče. Zavede vás za dalším úkolem, kterému se za chvíli podrobíte. Vy pojďte blíž ke mně. Kdo z vás bude dělat pátrací hlavu? Budu to já. Lidie, buďte tak laskavá a následujte klíčníka a připravte se. Nemám žádnou zvláštní fobii, pokud jde o hmyz. Raději jsem si vybrala zkoušku, která je pro mě snazší a fyzicky náročné záležitosti přenechám soupeřům. Po absolvování části trati může Lidie po domluvě s vámi zkoušku vzdát. Za tímto bodem už není cesty zpět a zkouška je prohraná, když se vám nepodaří sestavit kód. Je to jasné? Ano. Jasné. Hodně štěstí. Díky. Tři, dva, jedna, start. S klidem a pomalu. Po celé délce trasy bude Lidia nacházet čísla ukrytá mezi drobnými živočichy a hmyzem. Zatím nevidím nic. Podívej se úplně napravo. Úplně napravo je papírek. Ano, v láhvi. Jo, 768, 768. 7, 6, 8, pokračuj, hledej další. Poté, co kolegové venku sečtou všechna takto získaná čísla, dostanou kód nutný k získání klíče. Pokračuj. Do toho, Lidie. Foukni. Foukej. Zavři oči. Do toho, Lidie. Nejdřív zavři oči. Foukej. Do toho, Lidie. Tak co? Asi nevidí. Foukni. 9, 8, 3. Máme to, 9, 8, 3. Zkus chytit provázek pusou. A zatáhni za provázek. Zavři oči a zatáhni za provázek. Do toho, táhni! Táhni! Teď se podívej nahoru. Podívej se nahoru. Podívej se nahoru, už nic nespadne. Podívej se. 617. 617. Řekni to ještě jednou. Řekla jsi 617? Dál, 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 podívej se, je tam brčko. Mám vzít brčko do pusy? Vezmi brčko do pusy a vysaj tekutinu. Ne, počkej, ano, nasaj tekutinu. Nasávej ještě, nasávej do toho. Nasávej. Ještě trochu. Do toho. Do toho. Už to bude? 5, 2, 4. Před posledním číslem to Lidie ještě může vzdát, ale jakmile vjede do dalšího oddělení, kde jsou mouchy, už musí vše dotáhnout do konce. Pozor, blížíte se k bodu, odkud už není návratu. Zrychli! Rychle, rychle, rychle k poslednímu číslu. Pro šampiony nepřipadá v úvahu, aby něco vzdali, ani o tom nediskutují. Ale zbývá málo času. Čas běží, pospěš si! Pospěš si! Pospěš si!
Do toho, Lidie! Přidej! Pospěš si! Rychleji! Přidej! Přidej! 833. 833. Běž k zámku. 833. 833. Je mi líto, ale už je pozdě. Klíčník vyřadil indicii, protože už vypršel čas. Přichází Kebule, aby konal svou povinnost. Kebule, prosím. Postarejte se o Lidii. Dostali ode mě všechna čísla, ale moje družstvo nemělo čas dokončit sčítání. A tak jsem skončila ve vězení. Fakt, že je země zajatkyně, jsem nesla vůči družstvu těžce. Podvědomí mi pořád našeptává, že to znamená, že je konec. Zavinila jsem, že prohráli a je riziko, že prohrajeme kvůli mně. Takže je to velmi frustrující. Titanoví, máte jedinečnou příležitost. Za prvé vyrovnat skóre se šampiony, kterým se nepodařil úkol, který si sami vybrali. Šlapadlo je úkol, který jste si sami nezvolili, je obtížný. To je pravda. Ale možná, že právě díky obtížnosti nám znovu budete moct dokázat nejen, že jste dobří, ale že dokážete zvrátit běh událostí. Takže povídejte, kdo má na šlapadle největší šanci uspět? Druhý úkol pro Titanové družstvo. Kristof? Bude potřeba síla. Kristof je silný muž. Prosím, postavte se ke dveřím. Pozor, Kristofe. Start. Do toho, Kristofe. Musíš vylézt nahoru a pověsit se na šlapadlo. A hned začni šlapat rukama. Do toho! Najdi si svoje tempo. Do toho, Kristofe! To se snadno řekne, ale hůř udělá. Šlapat rukama je jednoduše vyčerpávající. Trasa je dlouhá zhruba 10 metrů s možností jediné nestabilní opory uprostřed. Co je ono, Kristofe? Za chvíli budeš v cíli. Zapoj i nohy, stejně s rukama. To je ono. Do toho! Výborně! Zhluboka dýchej! Pokračuj stejným tempem, je to dobrý! Už budeš brzo na odpočívadle! Vydrž! Rychle zpátky nahoru! Vylez nahoru! Šlapadlo se vrátilo zpátky na začátek. Kristof musí začít znovu a už dostal dost zabrat. Do toho! Vylez nahoru! Máš dost času! Do toho! Koordinuj pohyb rukou s nohama! Do toho! Kloužou mi dlaně. Hlavně vydrž! Mám moc vlhký ruce. Byl jsem ve stresu a hodně jsem se potil. Měl jsem extrémně vlhké ruce a nedařilo se mi se udržet. Klouzal jsem. Pokus se ještě, naposled! Hrozně se potím. Do toho, zavěs se, Kristofe! Dej do toho všechno! Sakra! Kloužou mi ruce! Zkus to ještě! Kristof je na konci sil. V celé historii pevnosti v této zkoušce obstálo jen velmi málo soutěžících. Kristofe, zavěs se! Klouže mi to. Nedokážu to. Zkus to ještě naposled. Jo, to jsem měl udělat dřív. Už jsem opravdu neměl sílu. Asi na mě padla únava z předchozích úkolů. A hlavně uvědomil jsem si, že budu muset taky ještě šlapat zpátky. Poprvé se mi to mohlo podařit, protože jsem se dobře rozjel. Nebyl jsem na začátku úkolu příliš unavený. Chybilo mi jen pár záběrů pažemi. Ale pak jsem se rozhodl, že si nejdřív šlapadlo trochu odtočím dopředu. Jeď, Kristofe! Dojdeme si pro tebe, Kristofe! No tak, zkus to ještě! Kristof je vyčerpaný a čas vypršel. Dobrý, Kristofe, bravo. Dalo se to čekat. Víte proč? Protože na šlapadle, když někdo začne a spadne, už se mu zřídka kdy podaří v sobě najít tolik síly, aby znovu začal šlapat po stejné trase, zase od úplného začátku.
Kristof je toho bohužel jen dalším důkazem. Horší je ale to, že jste prohráli v minulém duelu a tudíž teď Kristofa na nějakou dobu ztrácíte. On byl důležitým členem vašeho družstva, to je naprosto jasné. Kebule, prosím, ujměte se ho. Chudák Kristof. Těžká rána osudu pro Titanové. Kebule odvádí Kristofa do útrop pevnosti jako zajatce. Chtěl jsem být přínosem pro moje družstvo. Byl jsem opravdu zklamaný ze své prohry a vězení pro mě bylo těžké. Netušil jsem, co se děje. Poprvé v této sezóně je vězení pevnosti plně obsazené. Titanoví nás dobíhají a je třeba říct, že vaše strategie se vám vůči soupeřům vyplatila. Nevyplatila se však vůči vám samým. Soupeři ztratili jednoho z členů družstva, Kristofa. Mezitím jste i vy přišli o jednoho z vašich členů, Lidii. Máme tedy tři soutěžící na každé straně. Šampioni mají dvě indicie, Titanoví stále jen jedno. Připomínám vám, že i dvě indicie jsou málo na to, abyste si mohli být jistí, že najdete správný kód a že se dostanete k pokladu, který se nachází za námi. K pokladu, který se zdá být na dosah ruky. Následující úkol vám umožní, abyste se na poklad podívali z ptačí perspektivy. Jedná se o duel, který se stal v pevnosti kultovním. Opičí můstek. Kdo se na něj vydá? Úkol vyžaduje houževnatost a schopnost udržet rovnováhu. Alan? Rodiče mě vždycky měli za opičáka. To je hezké, pozdravujte je od nás. A z družstva Titanových to bude Augustin. Augustin proti Alanovi. Kdo zvítězí na opičí můstku? Pánové, na místa. Augustine, jste připraven? Ano. Alane, jste připraven? Ano. Pozor. 3, 2, 1, start! Do toho! Uprostřed opičího můstku jsou dva pytle. Pro každého jeden. Pytle obsahují kódy nutné k získání indicí. Od první vteřiny je jasně vidět, že Alan nechce dát Augustinovi šanci. Do toho! Dávej pozor, ať ti pytel s indicí nespadne! Do toho, Augustine, pokračuj! Ještě není u zámku! Do toho, seber pytel, do toho! Super! Vrať se, do toho! 2643, 2643! Pospěš si! 2643! Jo! Duel vyhráli šampioni! Bravo! Je mi líto! Dobře, Augustine. To byla odplata. Augustine, je mi líto, ale šampioni mají v tuhle chvíli tři indicie. Zatímco družstvo Titanových stále jen jednu. Je pravda, že tentokrát jsem se střetl v duelu s Alanem, který nezapomněl na to, co se stalo u otce Fury. Alan se řítil neuvěřitelnou rychlostí. Udělal jsem sotva tři kroky a on už měl v ruce pytel. Věděl jsem, že se opět střetnu s Augustinem a bral jsem to jako odvetu. Za tu půlku vteřiny, o kterou byl rychlejší u otce Fury. Chtěl jsem mu to vrátit. Propast mezi dvěma družstvy se začíná prohlubovat. Nyní rozdíl činí dvě indicie. Tři mají šampioni, jednu Titanoví. Ano. 2643, to je kód, který vám zásluhu Alana pomohl získat indicii. Nyní bude mít každé družstvo možnost získat další indicii. Možná. Říkám možná, protože vzhledem k tomu, že v předchozím duelu zvítězili šampioni, budou to opět oni, kdo si bude vybírat z následujících dvou individuálních úkolů. První z nich vyžaduje velkou pružnost a obratnost. Jedná se o magnet. Pokud jde o druhý úkol, ten se nazývá dláto. V něm musíte dostat tolik potřebnou indicii z řetězu. K tomu vám poslouží dláto a kladivo. Zdá se to velmi jednoduché, ale určitě vám dojde, že to nebude jenom tak. Je k tomu zapotřebí síla a vhodnější by na to byl pravák nebo pravačka. Tak prosím, vybírejte. Potřebuji slyšet odpověď. Necháme jim dláto, my si vezmeme magnet. Vezmete si magnet? Výborně. Úkol, který na vás zbyl, nemusí znamenat prohru předem. Vůbec ne.
Nepřestávejte se proto plně soustředit. Pokud jde o šampiony, následujte klíčníka a připravte se na úkol. Takže dláto. Bude třeba trocha síly, hlavně v ramenou, v pažích, ale i správná technika. Je na vás, koho si mezi sebou vyberete. Třetí úkol pro titanové družstvo. Půjdu tam já. Cítíš se na to? Ale jo. Jo. Cítila se připravená na to, že bude do něčeho tlouct. Pochopili jsme, že když se zkouška jmenuje dláto, půjde o nějaké údery do něčeho. Chyběl nám Kristof, který skončil ve vězení. A taky vzhledem k tomu, že ve mně kvasila zlost a taky trochu nenávist, jsme se rozhodli, že tam půjdu já. Nezapomeňte, že v případě nezdaru nový zajatec či zajatkyně vysvobodí Kristofa. Výborně, Geraldine, prosím, postavte se ke dveřím. Geraldine, je to na vás. 3, 2, 1, start. Už vidíš, kde je indicie? Ne. Indicie je před tebou na stole. Je na stole. Na stole! Poté, co jsem vešla do místnosti, jsem hledala kartuš, protože jsem ji hned neviděla. A už to mě rozhodilo. Je před tebou na stole, teď musíš hledat nástroj. Nástroj? Určitě nebude nikde schovaný, rozhlédni se pořádně. Podívej se na levou stranu stolu. Tohle? Jo, to je ono. A co teď? A teď s tím musíš tlouct, nevím, jak to funguje. Abych byla upřímná, chytla jsem řetěz a mlátila hlava nehlava. Řekl jsem přece jasně dláto a kladivo. Ale Geraldine měla jako vždycky svou hlavu a vrhla se na řetěz vyzbrojená pouze dlátem. Pokus se rozbít řetěz. Pokus se rozbít řetěz. Bouchla jsem poprvé a řetěz se utrhl. Upadl na dřevo a pak nastal můj legendární úder. Hotovo, mámi! Pojď ven, vrať se! Super! Geniální! Bušila jsem do toho jako šílená, přísahám. Pravou ruku mám jako z oceli. To je super. V pevnosti není nic nemožné. Geraldine je toho živým důkazem. V zásadě se takhle indicie zmocnit neměla. Dala jsem do toho všechno. Bušila jsem jako šílená. Článek řetězu z kartuší povolil. Kováři pevnosti utrpěli porážku. To nám pomůže trochu dohnat počet indicií. Se dvěmi to budeme mít jednodušší. Je moc krásná. Pardon. Veteráni, pojďte ke mně před místnost, kterou jste si vybrali. Magnet. Dříve se této zkoušce říkalo přísavka. Magnet ji nahradil. Je to jedna z klasických zkoušek. Kdo z vás se chopí magnetu a přinese indicii? Alane, vy se nabízíte? Myslím, že jde o zkoušku. Třetí úkol pro šampiony. Může si necháme na obtížnější zkoušky. Dobře. Za své rozhodnutí nesete odpovědnost. Tady je magnet. Vylezte po žebříku a zaujměte startovní pozici. Možná získáte čtvrtou indicii pro vaše družstvo. Pozor, Alane, start. Nejdřív se rozhlédni, rozhlédni se po místnosti. Najdi si trasu. Nesmíš se dotknout podlahy. Alan je ve svém živlu. Dokáže k přemístování použít jak nohy, tak ruce. Pozor na houpací síť, mohla by se zhoupnout. Rozhlédni se. Dobrý. Pozor na víko. Ať neschodíš víko. Máš dost času, máš dost času. Nejsi ještě ani v polovině času. Indicie je v suchu, ale Alan je velký hráč a rád riskuje. Možná až příliš. Pozor na nohy. Pomalu. Dobrý, Alane. Ty jsi šikovnej. Výborně, skvělá práce. V tuto chvíli mají šampioni 4 indicie. Potvrdili, že jim titul šampionů náleží oprávněně. Mužstvo titanových má 2 indicie. Klíčové bude osvobození vězňů. Místo s pokladem nám poskytne nemálo překvapení.
Skončil čas vyhrazený soubojům a zkouškám. Zakrátko budete moci vejít do místnosti s pokladem. Každá strana však má jednoho zajatce. Za Titanové je to Kristof, za šampiony Lidie. Zatím jsou v celách a osvobozen bude po následujících soubojích jen jeden z nich. To je důležité, protože jednak půjde o pár rukou navíc při sbírání zlaťáků v místnosti s pokladem a zároveň o další mozek navíc při hledání správného kódu. Hodně štěstí. Pane Temnot, odhalte hru. Pro tento první duel potřebuji po jednom soutěžícím z každého družstva. Bude to Didier za šampiony a za Titanové? Vanessa. Oba dva máte stejný počet kostiček domina. Na můj pokyn budete střídavě klást po jedné dřevěné kostce na cestičku z křišťálu. Ten z vás, komu kostka spadne nebo zaviní pád celého domina, v tomto duelu prohrává. Jste připraveni? Ano. Kostky budete samo sebou stavět vertikálně. Pozor, na můj povel začněte stavět oba současně. 3, 2, 1, hrajte. Nech ho hrát. Teď je na řadě ona. Teď počkej, nesahej na to. Nesahej na to. Dobrý. Didier, jakmile jednou umístíš kostku, máš odehráno. Máte štěstí, kostka se sice zachvěla, ale nic neschodila. Dobře, Vanessa? Na řadě je Didier. Ano. Dávejte dobrý pozor, kam kostku umístíte, než ji dáte na místo. Podívej se na obě strany. Na řadě je Didier. Výborně, Vanessa. Dej ji na kraj. Bravo. Je to na vás, Vanessa. Hra se stává čím dál obtížnější. Bravo, Vanessa. Klid, klid. Bravo, Vanessa, bravo. Didier, je mi to moc líto. Jak vás, tak i družstva vítězí Titanoví. Díky Vanessa v prvním duelu zvítězili Titanoví. Jsi nejlepší. Zajatec bude ovšem osvobozen až po dvou duelech. Zatím máme za sebou jen ten první. Na druhý duel potřebuji dva soutěžící z každého družstva. Pane Temnot, odhalte hru. Kdo ze šampionů se nabízí na tento souboj v zatloukání hřebíků? Budeme to my dva. Anne-Marie a Alan. Kdo z Titanových? Augustin a Geraldine. Na můj povel dá každý z vás jednu ránu. Vyhrává to družstvo, které jako první zcela, opakuji zcela, zatluče hřebík do dřeva. Hraje se na dvě vítězná kola. Začínají šampioni. 3, 2, 1, hrajte. Teď vy. Teď je na řadě Alan. Upřesňuji, Alane, že je třeba dát skutečnou ránu. Nikoliv jen položit kladívko na hřebík. Jinak uznám za vítěze protivníka. Počkej. Jen bouchni. Strategická rána, Augustina. Je zatlučený? Hřebík je zatlučený. Druhé kolo. Vedle. Teď vy, Geraldine. Anne-Marie. Je třeba dát pořádnou ránu, Geraldine. Řekl jsem skutečnou ránu. Pozor. Augustin má prokazatelně výbornou techniku.
Dobře. Každopádně jste si vedli výborně. Skóre je 2-0. Můžete osvobodit vašeho vězně. Výborně. Pane Temnot, žádám vás, osvoboďte Kristofa. Družstvo bude zase kompletní. Viděl jsem je při hře. Když mě vysvobodili, udělalo mi to obrovskou radost. Úplně mě to dojalo. Výborně. Bravo, Titanovi. Sejdeme se u sálu s pokladem. Tady máme naše družstva znovu tváří v tvář. Obě vlastní indicie. Dvě mají Titanoví a čtyři mají k dispozici šampioni. Titanovým se ale podařilo osvobodit Kristofa. Jejich družstvo je tedy kompletní. Zatímco šampioni jsou zatím jen tři. Od přístupu k pokladu vás nyní dělí jen pár minut. Abyste se k němu dostali, je třeba dvou věcí. Za prvé musí odejít tygři, kteří ho střeží. A za druhé musíte najít klíčové slovo. Toto klíčové slovo uhodnete, jak doufám, díky vašim indicím. Nejdřív požádám Filindru, aby zahnala tygry. Nyní, než přistoupíme k vašemu úkolu, vás požádám, abyste indicie umístili na sloup, který je před vámi. Pouze dvě indicie mají k dispozici Titanoví. Čtyřmi indiciemi disponují šampioni. Možná budete muset někoho obětovat. Od chvíle, kdy vydám povel, abyste se chopili první indicie, která je společná, začnu odměřovat 3 minuty a 30 vteřin. Hodně štěstí vám všem. Pozor, čas běží. Začínáme s první indicí. Odebrání. Pozor, druhá indicie. Inkoust. Můžete podstoupit oběť. Zůstaňte u mě, pozor. Třetí indicie. Čistý. A pro šampiony pozor, čtvrtá indicie. Hemoglobin. Zdá se, že Titanoví už našli klíčové slovo. Vypadá to, že mají nápad. Ocelová deska umožní otevřít příklop a dostat se do sálu s pokladem. Běžte! Nestrácejte čas. Totéž platí i pro šampiony. Teď je vše jen otázka metody. Strč mě! Běž, Geraldine! Titanoví zvolili strategii, která už v minulosti zafungovala. Nošení. Šampioni neriskují, běhají sem a tam. Vsadili na individuální běh tam a zpátky. Jejich bedínka se rychle plní. Geraldine je možná po tolika duelech a zkouškách na Kristofa trochu moc těžká. Mříž se zvedá. Pospěšte si. Zbývá méně než jedna minuta. Mříž sálu s pokladem se otevírá. Ještě jednou sem a tam a všichni musí ven.
Pravidlo je jednoduché. Zůstane-li jeden ze soutěžících zavřený v sále s pokladem, jeho družstvo prohrává. Prosím, přistupte k váze. Ano, i sál s pokladem vyžaduje sportovní výkony stejně jako ostatní disciplíny. Zajatkyně šampionu Lidie se nyní přidává ke svému družstvu. Teď tedy přistoupíme k vážení. Připomínám vám, že zlaťáky, které jste nashromáždili, zatím ještě nejsou vaše. Je třeba, aby klíčové slovo, které jste napsali na destičku, odpovídalo slovu, které jsem od vás očekával. Pak klíči a klíčníku začneme vážit obsah první vedínky, která patří družstvu šampionů. Prosím. Všechny zlaťáky byly vysypány na váhu. Podívejme se nyní, kolik váží. 14 kilo a 160 gramů zlaťáků. Přistoupíme ke zvážení bedínky titanových. Podíváme se. Jo! 9 kilo a 60 gramů. Ale počkat. Nebude-li klíčové slovo šampionů správné a slovo titanových naopak ano, budou to titanoví, kdo si odnese 10 000 eur. Jak to vypadá, pak klíči, klíčníku? Krev napsali šampioni a krev napsali i titanoví. Odběr krve. Inkoustová krev, úzkost? V soutěži tedy zvítězili šampioni. Čistokrevní? Odnášejí si 10 000 eur. Hemoglobin, krevní bílkovina. Veteráni tedy zvítězili v této první soutěži. A to znamená, že se s nimi setkáme v roli šampionů opět příště. Kdo ví? Možná, že zopakují svůj výkon a setkáme se s nimi ve finále, odkud si odnesou celých 40 000 eur. Hezký večer a příště naschranou. Příště se další dvě skupiny vyzivatelů pokusí porazit šampiony. Kdo z družstva titanových a měděných získá kvalifikaci do druhého kola? Odpověď budeme znát poté, co absolvují 4 velkolepé duely a 6 individuálních zkoušek. Čekají nás klasické zkoušky turniket, zvon, ring a náročná štafeta s nejistým výsledkem. Soutěžení, emoce, fair play. To je pevnost bojár. Příště na viděnou. České znění připravili Filip Švarc, Vladimír Fischer, Bohdan Tůma, René Slováčková, Regina Řandová, Ladislav Cigánek, Martina Kechnerová, Marika Šoposká, Lucie Kožinová, Jana Páleníčková, Radek Hope, Vojtěch Hájek, Jiří Plojár a Libor.